Dělejte! Máte nejvyšší čas tu svatbu překazit. Ale jak? Jak? Co byste tomu říkala? Ovce a hodiny. Slečno Arabelo Hyacintová, berete si zde přítomného Petra Majera dobrovolně za manžela? Co to znamená, Arabelo? No, to je přece rušení obřadu! Petře! Podívejte se nahoru, zdálo se mi, že se tam rozbilo okno. Cože? Dovolíte? Co pak? To musí být povedená svatba. Teď rychle plášť a pryč! Nejspíš bude tady. Teď z vás nadělám krysy na věky věku. A nebylo by lepší udělat z nich něco praktičtějšího? Něco praktičtějšího? No. Za těchto okolností je sňatek neplatný. Proč? No dovolte, pane svědku, ovce a hodiny přece nemohou uzavřít spolu sňatek. Když se mají rádi. Ale občanský zákoník, tohle přece není občan, to jsou hodiny. A jdou špatně, maminko, Petr jde špatně. Ale to je teď vedlejší, ne? Prostě to nejde, je mě líto. Stoj, úředníku, uznej ten sňatek za pravoplatný. Moje obuv. Ano, prosím. Pozor už, jo! Dosud ten náš milý Petr oblékal si jenom svetr. Kdeže jsou a v sněhy loňský, dnes obléká chomout koncí. Co to je? To je nějaký for? No jo, Majer, zase něco extra. Pomůžete nám, to je můj syn a tady to je snacha. Tak. Doufám, že nám jako posledně neutečete. A víte, že ne? Už si začínám zvykat. Opatrně, tak pomoct nám taky se sebou, Petře. Arabelo, pojď! Pojď, no! Že jsme sebou nevzali ten prsten. Pospěš, dítě. Prosím tě, co máš pořád proti svatbám? Dítě, je to docela legrace, ne? Hermanová, ty jsi nebezpečná osoba.